Tak dnes bych vám rád představil novou sedačku od značky Giants Fishing. Jedná se o model Comfy Camo Fleece. Tahle sedačka je v tomhle elegantním provedení s kamuflážovým designem. Má oblíbený područky, které jsou snadno nastavitelný. Jak si můžete všimnout, je tam velký, velký polštářek pod hlavou, což zaručuje vysoký komfort a pohodlí u vody. Jinak tento nový model má širší provedení, takže jak můžete vidět, opravdu se jedná o pohodlnou sedačku. Ve spodní části sedáku jsou nastavitelné gumy, čím si můžete nastavit tuhost. A samozřejmě bych zmínil velké nožičky proti zaboření do bláta, které jsou samozřejmě výškově nastavitelné. Sedačka Comfy je nabízená ve dvou provedeních. Standardní sedačka, kterou jsem vám ukazoval před chvílí, a provedení dva v jednom, což obsahuje tenhle ten praktický podnožník. Je to pro rybáře, který nechtějí tahat sebou k vodě lehátko, ale můžou si koupit sedačku, která vlastně obsahuje už tenhle ten praktický podnožník a využít to i na ty delší výpravy.